kdyby jsem tu vodu našla. No, vlastně jsem ji našla. Ale co to naše jezero? To by mě zajímalo. Půjdu to říct ostatním. Našla jsem vodu. Nekecej! Je nedaleko, to byste každý došel. Aha. Já jsem tam došla. Napila jsem se vody, tak jsem si udechla. Tak já tam taky půjdu. Ale musíme se přestěhovat. Jak jsi to myslela? Mami, já tam půjdu. Jo? Jasně. Divocí koň, ti musí zvládnout vše. Je voda, jak říkala přesně Elza. Já půjdu dál. Vezmu si fialku, aby mi držela štěstí. Vody. Každý by to mohl. Budeme sem se stěhovat. Našla jsem vodu. Nekecej. Ano. Juhu! Voda? Zajímavé. Měla by se něco Elze říct. Elzo? Co jsi mě to vzal tak hloupě? Elzo, můžu ti něco říct? Co? Něco, co se strašně stydím. Tak to řekni. Miluji tě. Ale půjdeš se mnou hledat Vitaliho? No jasně. Pojďme. Ale radši se vyspíme na to. Máš hrech. Ráno. Kde jsem to byl? Co děláš, miláčku? Kde jsi byl? Jedni hloupí lidé mě vzali. Výborně! Našli jsme tě. Ještě, že jsi tu s náma. No, děkuju. To je strašně dobře. Je voda našla se voda. Fakt? Máme vůdce stáda! Juhu! Juhu! Našel se konečně! Cože? Tati! Ahoj! Je, tati, ahoj! Kde jsi byl? Takových hloupých lidí. Je, díky. Moc děkuji, že jsi tady s náma. Tati! Kde jsi to tak dlouho byl? To je dlouhé vyprávění. Prostě jsem byl u lidí. Tak se to nemáš moc. To teda ne. Uvidí se. Chtěl bych ti něco říct. Co? Nechci se stát vůdcem? Ne, to bych nemohl. Dobrá. Elzo, pojď. Elzo? Ano? Chtěla bys, aby jsem byl vůdcem stáda? Mně by to bylo jedno. Ale můžu ti říct opravdu něco, opravdu úplně něco, co už ti chci říct dlouho. Ano, já asi budu čekat dříve. Nekecej! Ano.
Tak na to se budu těšit. Měli bychom to říct ostatním. Tak dobrá. Halo! Elza bude čekat hříbátko! Juhu! Tak to bychom jí měli pogratulovat. Je taková dobrá úcta. To bylo krásné gratulování. Ty se máš. To teda mám. Ale vy byste všichni si měli vážit. Ano. To je moc pěkný sen. Pokračování příště.